Nebaví vás poslouchat agenturní nesmysly? Neřeší váš biznes jako celek? Nekooperují s ostatními dodavateli? Každou chvíli vám vymění lidi na projektu. To může být realitou českého agenturního e-commerce rybníčku. V našem podcastu Pecka pod pokličkou se dozvíte, jak řídit projekty velkých e-shopů jako Electrovolt, Benu nebo Hoodiesport od těch nejzodpovědnějších projektáků a vývojářů. Dopřejte si pořádnou porci vydatného know-how ze světa e-commerce. Mé jméno je Alena Vetchá a jsem marketačka. Pátý díl našeho podcastu se bude točit okolo e-shopů, respektive vhodné platformy, na kterém e-shopy běží. Pozvali jsme si toho nejpovolanějšího a tím je obchodní a projektový ředitel Tomáš Bukovský. Ahoj Tome. Ahoj Alčo, díky za pozvání. Tome, můžeš nám na úvod stručně vysvětlit, co to ta e-shopová platforma vlastně je a jaké jsou možnosti, ze kterých můžeme v současnosti vybírat? Jo, tak je to v podstatě to hlavní jádro softwarový, to znamená to srdce toho e-shopu, který vlastně zajišťuje veškerou tu funkčnost, aby se tam zobrazovaly správné produkty, správné ceny, aby ten produkt šel hodit do košíku, aby se zákazník mohl zaregistrovat. To znamená to, co zajišťuje prostě vůbec ten chod toho e-shopu. Takový základní asi rozdělení tak je na krabicový e-shopy a na mírový e-shopy, to je taková jako základní kategorizace. Krabicový e-shop je, když to si můžeš představit tak, že si prostě koupíš hotový software. To znamená, je to něco hotového, co si jenom rozběhneš, nakonfiguruješ a rovnou to můžeš spustit. Naopak, oproti tomu ten namírový e-shop, tak je to, co se nějak doprogramovává nebo donastavuje přímo pro tvoji potřebu, pro to, co ty potřebuješ. Takže tam je mnohem větší nějaká variabilita a může to prostě sloužit přesně pro ten tvůj účel. Možná ještě jako stojí za to zmínit, že změna té platformy, pokud se rozhodneš ji změnit, ať už přejít k jiným dodavateli nebo přejít z toho krabicového e-shopu na ten namírový, tak je to většinou jako dost velký zásah. Takže v podstatě je to postavit ten e-shop znovu. Jo? Nedá se to tím pádem měnit nějak prostě co půl roku. To by asi úplně nedávalo smysl, takže proto je potřeba to docela dobře rozmyslet. Díky Tome. To vypadá, že výběr vhodné platformy je poměrně klíčová záležitost. Můžeme se nejprve zastavit u té základní verze a to je krabicové řešení. Jaké jsou výhody a jaké jsou nevýhody? Tak výhoda, jak jsem říkal, určitě je ta rychlost toho zprovoznění, jo, že když prostě se rozhodneš, tak ten e-shop můžeš mít v podstatě, když to přežnu úplně na pár kliků nebo velmi rychle, protože ten software je prostě hotový. Takže tam si jenom přizpůsobíš obvykle ten design, nahraješ si tam svoje logo, nahraješ si tam obsah, produkty a můžeš to spustit. Takže to je určitě hlavní výhoda. Je to výrazně levnější, protože ten jeden software používají prostě stovky, tisíce firem, takže tam se i ty náklady rozprostřou. A hodí se to spíš asi, řekl bych, pro začínající e-shopy. Pokud s tím e-shopem začínáš a chceš si spíš jako ověřit, jestli ten business bude fungovat, jestli o ty tvoje produkty bude zájem, tak tam se to určitě hodí. Tam bych to určitě doporučil, protože můžeš poměrně rychle a levně si vyzkoušet, jak to bude fungovat. Nevýhoda je, že to dost rychle může začít tu tvoji firmu omezovat. Pokud se to rozběhne, pokud těch objednávek přibývá, tak začneš postupně zjišťovat, že je dobrý se nějak odlišit, je dobrý bojovat s konkurencí, přinést třeba těm zákazníkům něco navíc a to už většinou jde těžko. Jo? Na těch krabicových e-shopech tak dost často narazíš na nějaké ty limity. Znám dost firem i jako větších, který na tom krabicovém e-shopu pořád ještě běží, nějak to funguje, ale většinou je to tak, že to, co jim tam chybí, tak potom musí třeba doplňovat nějakýma externíma službama, nástrojema, takže pak se z toho stává trošku takový jako nepřehledný moloch a hůř se to třeba nějak udržuje, hůř se to rozvíjí a platí i to, že čím později se potom rozhodneš k té změně, čím ta firma je větší, tak tím i ta změna je složitější a dražší. Dobře, takže chápu správně, že v mnoha případech může být krabicové řešení dostačující. A kdy je podle tebe ta správná chvíle, kdy bychom mohli začít uvažovat o sofistikovanějším řešení? No, to je to nejtěžší rozhodnutí. To je to, co musíš správně odhadnout, protože je to velká investice finanční, takže samozřejmě už to dává smysl ve chvíli, kdy ta firma něco vydělává, kdy ten e-shop generuje nějaký obrat, nějaký zisk. Ale na druhou stranu neudělal tu změnu moc pozdě, protože čím tu změnu uděláš později, tím víc už procesů a nástrojů a všech ostatních věcí na to máš navázaný.
takže tím potom ta změna je komplikovanější a samozřejmě i dražší. Takže já bych určitě doporučil ve chvíli, kdy vidíš, že ten biznis je životaschopný, že to roste, že to funguje, tak už se minimálně začít rozhlížet po těch dodavatelích, těch namírových řešení, udělat si trošku nějaký průzkum, podívat se, co kdo nabízí a být tím pádem na to nějak připravená. A určitě je dobrý, myslím si, i přejít radši dřív klidně i s nějakým jako menším rozsahem, s nějakým třeba menším množstvím těch specifických funkcí, ale už být u nějakého dodavatele, u nějaké platformy, která má ten potenciál, kde potom to můžeš prostě dál rozvíjet a odsuneš takový ten bod, kde narazíš na nějaký strop. Rozumím, děkuji. Celý e-commerce svět se teďka točí ohledně nárůstu konkurence, zejména nové zahraniční marketplace vznikají, agresivní čínské e-shopy. Hodí se do tohohle prostředí spíše krabice anebo e-shop na míru? No tím, jak roste konkurence, tak samozřejmě mnohem víc je to o nějakém odlišení, jo? O nějakých konkurenčních výhodách, aby s těm zákazníkům byla schopna přinést něco navíc. Ať už je to content, jo? Ať už je to nějaký uživatelský zážitek, nějaký specifický funkce na tom webu, důvěryhodnost, komfort používání. Takže to je to, čím se můžeš odlišit v tom e-commerce prostředí a čím můžeš porazit ty konkurenty, ať už ty velký, globální, tak nějaký menší prostě v tom tým segmentu. A to se samozřejmě líp dělá s tím namírovým e-shopem, protože u těch krabicových e-shopů tam ty možnosti jsou dost omezený a většinou se to smrskne jenom na ten boj cenou, jo, což u toho e-shopu krabicovýho moc těch možností nemáš, můžeš samozřejmě si hrát s tím obsahem, to asi nějak jde, ale jinak se tam obvykle bojuje potom už jenom cenou a to je samozřejmě dost krátkozraký. Tam většinou ti slabší hráči prohrávají. To každopádně. Zdá se teda, že krabicové e-shopy to budou mít čím dál těžší. Existují mezi nabídkami e-shopu nějaké rozdíly? To znamená, když si objednáme e-shop na míru, bude opravdu skutečně ve všem na míru? To je samozřejmě jako hodně široký téma, protože ta variabilita nebo ten rozsah je obrovský. Z těch e-shopů na míru se stal trošku i takový buzzword, to znamená, každý, kdo se chce nějak jako z těch dodavatelů e-shopu, kdo se chce nějak marketingově odlišit, tak tvrdí, že ti postaví e-shop na míru, ale i tam ten rozptyl je obrovský. Jo? Někdo nazývá e-shopem na míru jenom to, že ti to vlastně nastaví, to krabicové řešení a dá ti tam třeba tvůj vlastní design. Někde opravdu je ta funkčnost, tam si můžeš vymyslet úplně cokoliv a ten dodavatel ti naprogramuje prostě přesně to, co ty potřebuješ. Takže určitě jenom to, že to někdo nazývá e-shopem na míru, to ještě není jistota, že dostaneš to, co očekáváš, vždycky je dobrý si to ověřit. Jo, takže vždycky je dobrý se dívat hlavně na reference, jestli tam jsou projekty, které nějak, ať už velikostně, designově, funkčně, jsou ti prostě blízký, jestli se s tím jak identifikuješ. Určitě je dobrý se ptát i na nějakou kvalitu té platformy, třeba na nějaký technologický stáří, to, kolik do toho investují času, do toho rozvoje. Jo, protože ty technologie se hodně rychle vyvíjí a pokud nějaký dodavatel prostě udržuje platformu 10 let a jenom tam nějak jakoby doplňuje občas nějakou novou funkci, ale přitom to jádro je 10 let starý, tak to asi nebude fungovat úplně dobře. Rozumím. Co v praxi znamená mít namírový e-shop s pecka design? Co je ta přidaná hodnota, kterou mohou zákazníci očekávat? Jednak je to samozřejmě to, že se snažíme v žádném směru ty klienty neomezovat. To znamená, u nás opravdu ta platforma je připravená na to, že se dá doprogramovat úplně cokoliv. Jo? Nemělo by se stát nikdy, že klientovi řekneme, tohle nejde, nebo to ta naše platforma neumí, takže to je jedna věc. Druhá věc je, že my se snažíme posouvat ty naše služby ještě nejenom k tomu, že ten e-shop naprogramujeme, že ho připravíme tak, aby fungoval, ale posouváme to víc k té biznisové stránce. Takže asi nenazýval bych to vyloženě jako business konzultacema, to by asi znělo jako moc nadneseně, ale snažíme se vždycky co nejlíp poznat tu danou firmu toho klienta, poznat jeho konkurenční výhody, poznat jeho zákazníky a tohle všechno pak promítnout do tvorby toho e-shopu. Ať už po té designové, UXové stránce, tak i po té funkční stránce. Jo, takže opravdu přemýšlet nad tím, co asi by tam toho zákazníka potěšilo, čím se můžeme odlišit třeba od konkurence a co by prostě mohlo prospět v tom biznisu. Takže není to u nás jenom čistě o té dodávce toho e-shopu, ale je to opravdu o tom poznat dobře ten biznis a o tom dlouhodobě s tím klientem pracovat, ať prostě mu přineseme nějaké ty konkurenční výhody. Dobře, nicméně to zní hodně abstraktně. Co můžu čekat konkrétně, když vám zadám tvorbu svého e-shopu?
Tak důležitý je právě to vzájemné poznání se. Jo? Takže my opravdu chceme jako důkladně proniknout do té firmy. Začínáme teda tím pádem vždycky takovou, řekněme, analytickou fází, kdy většinou jsou to třeba 2 až 3 měsíce, kdy se jako docela důkladně poznáváme s tím klientem, dáváme si řadu schůzek, workshopů s různýma lidma v rámci té firmy toho klienta, s různýma profesema, protože zajímá nás pohled obchodníka, markeťáka, zajímá nás třeba i pohled lidí z call centra nebo z nějaké zákaznické podpory, kteří jsou v denním kontaktu s těma zákazníkama. Takže opravdu jako důkladně poznat jak silné stránky, tak klidně i ty slabé místa toho klienta, té firmy, abychom věděli, jak s tím potom dál pracovat. Poznat dobře ten sortiment, to je taky klíčový, protože většinou ty e-shopy na míru se dobře hodí a jsou vhodný pro firmy, které mají nějaký specifický sortiment a tím pádem se pro ně třeba nehodí to krabicové řešení. Takže poznat dobře i ten sortiment, ty specifika, co asi ten zákazník řeší, když to vybírá, co je pro něho důležitý, jaké informace. A pak samozřejmě poznat i ty zákazníky. To znamená, děláme si rozhovory s tou cílovou skupinou, s těmi zákazníky, jaký mají zkušenosti, v jakým zrovna rozhodovacím procesu třeba navštíví ten e-shop, jak hodnotí třeba konkurenční e-shopy, takže tam všude se snažíme hledat nějakou inspiraci. No a tady z té analytické fáze, z té první vlastně několika měsíční fáze, tak nám vyplyne jednak to know-how, jednak to, co chceme potom promítnout do toho e-shopu a zároveň už v průběhu toho děláme vlastně plán té realizace. Takže to všechno, co vymýšlíme, ty funkce, tak si zasazujeme do nějakého plánu, do harmonogramu, podle kterého potom jedeme v rámci té implementace. Takže pak máme s klientem dohodnutý takový měsíční cykly, měsíční sprinty, kde formou agilního vývoje prostě postupně ten e-shop vyvíjíme, zase od designu přes frontend až po backend, synchronizace, všechny tady ty funkční věci. Takže tam potom fungujeme v nějakých těch měsíčních sprintech, kde vždycky na konci toho měsíčního sprintu si uděláme s tím klientem i takovou, řekněme, akceptaci nebo takový předání a klient vidí zároveň, co se stihlo, co jak vypadá, dokáže si to už líp představit a dokáže nám dávat i průběžně tu zpětnou vazbu, jo? Že něco třeba si představoval jinak, něco mu tam ještě chybí. Takže takhle i tou agilní formou, tak chceme prostě, aby opravdu ten výsledek byl co nejlepší. A takhle jsme postupně šli k tomu spuštění. Souvisí s tím i to, že samozřejmě ten objem těch prací může být obrovský. Takže vždycky se snažíme spustit to v nějaké chvíli, kdy máme tu funkčnost na té úrovni, kdy už je to spustitelný, ale nemusí tam být nutně úplně všechny ty namírové vychytávky, které jsme vymysleli. Řada toho se dá potom doplňovat i později. Jo, protože dostkrát se nám i stalo, že teprve ten ostrý provoz, až to spustíme ten e-shop, tak nám teprve potom napoví, kterým směrem třeba to dál rozvíjet. Něco, co jsme si na začátku mysleli, že bude perfektní funkce, tak se nám pak ukáže třeba, že už ty potřeby se změnily, už to třeba ani vůbec důležitý není. A naopak ten feedback od reálných zákazníků tak nám napoví, co třeba by tam ještě chtěli doplnit a co by se hodilo, kterým směrem vůbec ten e-shop rozvíjet. Děkuji, to zní skvěle. Ale určitě nebudu sama, koho zajímá, co za to. Nakolik tak e-shop Pecka Design přijde? No, to je samozřejmě složitá otázka, protože ten rozptyl je obrovský. Jo, to je jak té náročnosti, tak samozřejmě i té ceny. Je to stejné, jak když bych se tě zeptal, kolik stojí vybavit prodejnu. Jo, prodejnu můžeš mít prostě malinkou až po obrovský showroom, který má prostě stovky metrů čtverečních. Takže je to hodně různorodý, je tam hodně velký rozptyl, ale můžu říct v nějakých řádech, v jakých se pohybujeme, tak obvykle jsou to jednotky milionů, jo, ty naše projekty. Ale to je, řekněme, ta počáteční investice, potom to hlavní, tak je ta dlouhodobá spolupráce s tím klientem. Takže to postavení toho e-shopu, spuštění, vlastně ten první krok, kterým ta spolupráce vlastně začíná a tam poznáme nějak biznis toho klienta, ale to, co je potom důležitý, tak vlastně tím neskončit. Potom věnovat se tomu dál, vyhodnocovat to, jak ten e-shop funguje, přinášet další a další nápady a dál to rozvíjet, protože ta konkurence nespí, ten trh se strašně rychle mění, strašně rychle vyvíjí, takže na to je potřeba reagovat a spoustu potom třeba i těch feature, těch funkcí na míru, tak se dá potom doplňovat vlastně kontinuálně, dlouhodobě a takhle ideálně, když to můžeme dál posouvat. Dobře, takže funkce na míru. Můžeš nám dát nějaké příklady konkrétních funkcí, které jste dělali na míru? Tak těch jsou desítky, stovky, když se podíváš na naše reference. Jo, můžou to být různé filtry zboží, různé nástroje, kalkulačky, jo, všechno, co prostě pomáhá tomu prodeji, případně to nějak prostě odlišuje firmu od konkurence.
prošpikovaný třeba tady těmahle namírovkama, tak je třeba Megapixel, jedna z našich jako nejstarších referencí. Dělali jsme třeba speciální funkci, že máme klienta, který prodává pneumatiky, takže možnost přezouvání rovnou těch pneumatik, nejenom koupě, ale i přezutí. Dělali jsme takový hodně speciální věrnostní program na hudy. Jo, takže těch funkcí je opravdu spousta. Některé ani nejsou na první pohled vidět na těch e-shopech, protože spousta se toho děje i pod kapotou. Jo, spousta toho se řeší i z hlediska té funkčnosti. Tam je třeba v případě té naší největší reference Electrovoldu. Tam zase řešíme spousty algoritmů z hlediska logistiky, propojení na SAP, spoustu business procesů na pozadí, který se tam vlastně každý měsíc vyvíjí, přidávají, ladí. V případě Electrovoldu se třeba hodně soustředíme i na výkon, protože ten je opravdu jako extrémně navštěvovaný tady ten projekt, takže tam třeba jenom pro představu, když byl Black Friday, tak za první půl hodinu tam přišlo 2000 objednávek, takže to asi jen tak některé krabicové řešení e-shopový by neustálo, takže tam hodně řešíme i právě tady ty optimalizace a to ladění výkonu. Děkuju. Mě zaujaly ty pneumatiky. Jak funguje to přezouvání? No, pneumatiky je obecně takový hodně specifický obor, protože tam to není moc o nějakých emocích, tam spíš to člověk bere jako nutnost, že je to něco, co prostě musím koupit a těžko se tam hledá něco, čím bychom toho zákazníka nějak zaujali, nějak mu to udělali jako příjemnější ten nákup, takže náš klient Pneumatiky.cz tak vsadil na to, že chce se věnovat tomu komfortu, chce se věnovat té službě, ať aspoň když už teda ten zákazník to potřebuje, ty pneumatiky, tak ať je to pro něj co nejsnažší, co nejjednodušší. Ten obor pneumatik se prostě dlouhodobě smrskl jenom na boj o cenu, takže tohle zase není úplně jako udržitelný, takže proto ty Pneumatiky.cz vsadili opravdu jako na tu službu pro toho zákazníka. Proto jsme tam vlastně vyvinuli službu přezouvání. On ten klient už na tom pracuje prostě dlouhý měsíce a roky, kdy to připravoval, nasmlouvával si vlastně pneuservisy partnerský, se kterými bude takhle spolupracovat. Takže i ve chvíli, kdy už jsme to spustili, tu službu, tak už tam byly desítky pneuservisů vlastně po celé republice. Takže ty, když si objednáváš pneumatiky, tak si tam rovnou můžeš zakliknout ten pneuservis, který máš někde poblíž, rovnou si vybereš termín, rovnou to zaplatíš dohromady s tím zbožím a opravdu jako maximalizujeme ten komfort, protože představa, že ty pneumatiky ti vyloží někde kurýr před panelákem do výtahu nebo do předzahrádky a ty to musíš pak někde složitě vést do pneuservisu, domlouvat si termín, čekat, až budou mít volno. Prostě není to úplně to, čím chceš trávit volný čas, takže tady se snažíme jak maximálně zvyšovat ten komfort, aby ten zákazník opravdu jenom přijel na čas do vybraného pneuservisu, tam už jsou nachystané ty jeho pneumatiky, nemusí vůbec nic řešit, rovnou prostě odjíždí s přezutým autem. Takže tady jsme vsadili společně s klientem na ten komfort, zatím se ukazuje, že se to docela vyplácí, že to funguje pěkně. To, co je ještě jako zajímavé, nemusí to být nutně spojené jenom s tím nákupem pneumatik. Takže byť ten náš klient Pneumatiky.cz je primárně e-shop, tak ty si můžeš klidně to přezutí objednat samostatně, když třeba zrovna nepotřebuješ nakupovat pneumatiky, ale jenom vlastně využiješ tady tu funkčnost a tu platformu na rezervaci termínu toho přezouvání. To zní skvěle. Ale pojďme zpátky k e-shopové platformě. Řekneš nám něco víc o platformě, na které stavíte v Pecce e-shopy? Určitě, tak my máme vlastní platformu, máme ji teďka nově, vlastně novou verzi, kterou jsme postavili kompletně na zelené louce. To rozhodnutí, nebo ten hlavní důvod, proč jsme se rozhodli stavět novou platformu, tak je vlastně odlišná architektura. V dnešní době se ty velký softwarové projekty, zejména ty e-commerce projekty, tak se osvědčil takový přístup, kdy se to takzvaně dekomponuje, to znamená rozděluje se to na menší části. Dřív ten e-shop byl prostě jedna velká aplikace a jakýkoliv zásah do toho nebo nějaká aktualizace, něco, tak opravdu si zasahovala do té celé jedné velké aplikace. Bylo to složitý docela na nějaký rozkoukání, na udržení přehledu, co jak funguje, na různé ovlivňování té funkčnosti. Takže dneska ten trend je spíš v tom rozdělování, v té dekompozici, takže my to máme postavené tak, že jsou to opravdu jednotlivé části, jednotlivé, řekněme, moduly nebo produkty, které spolu komunikují jenom na úrovni dat. Jo, všechny spolu komunikují přes API, takže jsou samostatní, jsou nezávislí a opravdu jenom očekávají, buď odesílají nebo přijímají nějaký data. To, co je tam velká výhoda, stále se to udržuje, je to přehlednější, celý ten systém. Líp se to potom přizpůsobuje a pasuje nejenom na ty úplně největší e-shopy, ale i na ty, řekněme, střední, které můžou využít jenom nějakou část té funkčnosti, kterou zrovna potřebují.
A dá se to případně i třeba dobře kombinovat s tím, když nějaká firma má už nějaký svůj systém, který nechce opustit, dám příklad třeba CRM nebo vědnostní program, tak nemusí nutně využít prostě tady ten náš modul, tu naši funkčnost, ale klidně místo té jedné naší kostičky se tam zapojí ta externí služba, která zase tím, že všechny ty API jsou standardní, dokumentované, tak se to i s nás takhle propojuje s těma externíma službama. Takže to je asi taková největší odlišnost. A další věc, kterou jsme si tak nějak vytkli na začátku a za kterou jdeme a co byly jako takový ty hlavní požadavky, tak byly jednak extrémní rychlost, to je prostě základní věc, na kterou se soustředíme celou dobu a ze které nechceme ustoupit, protože, jak jsem říkal, děláme velké e-shopy, takže co nejlepší rychlost načítání toho webu, špičkový SEO, to je zásadní pro všechny webové projekty, což zase souvisí s rychlostí, s kvalitou kódu, s dobrým parametrickým filtrem, takže SEO musí fungovat taky na jedničku. A pak hlavně ta namírovost, to znamená žádný omezování, opravdu jsme schopni připravit prostě cokoliv, co si ten klient řekne. A děkuji moc za rozhovor, Tome. Ahoj, ať se daří. A pokud vás téma zaujalo, tak se mrkněte na náš blog. A uvidíme se u příštího dílu Pecky pod pokličkou.